Věděl jsi, že značka Lamborghini vznikla kvůli hádce? Ferruccio Lamborghini byl bohatý italský podnikatel, který si vydělal jmění výrobou traktorů. Miloval auta a jednoho dne si koupil Ferrari. Jenže nebyl spokojený. Auto mělo technické problémy, hlavně se spojkou. A tak udělal něco, co by málo kdo čekal. Šel přímo za Enzem Ferrarim a řekl mu, že by se to dalo udělat líp. Jenže Ferrari nebyl zrovna skromný typ. Odpověděl mu ve stylu: ty radši dělej traktory a auta nech profíkům. A to byla chyba. Ferruccio se naštval. Otočil se, odešel a rozhodl se, že postaví vlastní sportovní auto. A nejen tak ledajaké, lepší než Ferrari. V roce 1963 tak vznikla značka Lamborghini. A její první model 350 GT hned ukázal, že to myslí vážně. Dneska Lamborghini je symbolem rychlosti, luxusu a italského temperamentu. Máš radši Lambo nebo Ferrari?